Daj, vítejte u dalšího videa. Dneska je tady konečně po tak strašně dlouhé době další díl levelu od fanoušků. Já, wow. Takže jak jsi možná všiml, tak mám nový mikrofon, takže v téhle kartičce, která by se ti teďka měla objevit, můžeš hlasovat, jestli se ti ten mikrofon líbí víc než tady starý sluchátek, což znamená, že mám nová sluchátka, och bože. Tak doufejme, že se vám líbí zvuk a jdeme na první level Far Away. This is chill level for Slovak YouTuber Fifko and Czech YouTuber Gamingas. Hope you enjoy my first level ever. See ya. To jsem zdalej první level, och bože, to bude perfektní. První level. OK. Zajímavý. Och, samozřejmě. To je zajímavé, to je tak haďácké. Jaj, ne, triplné. To prostě ne, to nemůžeš dát do levelu. Tohle to já nikdy nestínu načasovat, oh bože. OK. Tady asi umřu. Tady asi budu umírat dost často na tom triplu. Že prej chill level, oh bože, chill. Chill level znamená žádný triply. OK, dobrý. Dítě má být chill level, počkej, já si ještě trošku stiším hudbu. Kde to vážně řve? Dobře. Chill level, jasně. Jasně, když tady máme něco podobného straight fly, oh bože. Dobře. Okej. UFO. Och ne. Och bože, proč tady to je ten straight fly? Já nesnáším straight fly. Udělal jsem sice mikro, ale tak pořád. Jako nejsem nějaký extra dobrý ve straight fly, jo. Okej. Opatrně, Gamingáši, opatrně. Tohle je jednoduchý. Tady nejde nic makat, UFO. Extrémně jednoduché. To musíš udělat těžší vývku, oh bože. Oh, ne, malá vývka. Prda. Okej. To jsme zvládli jednoduše. Tak 58%. To už jsme skoro u konce. Já jsem vážně očekával něco chill. To prostě, zase jsem měl tušit, že to byl nějaký prank, to, že to napsal chill. Okej. Dáme si practice. Já vím, já nesnáším practice, protože to je podle mě ztráta času, ale... Okej, sice pořád používám practice, ale... Tak aspoň něco to nasvědčíme. Oh ne. G? Jako Gamingas? Oh, to je perfektní. Okej, teď někde bude ten robot, okej. Nic je... Och, to je fejkový spike. Mám říct, že to je fejkový spike. Bože, jsi si snažil nasrat. Tohle, kdyby hrál na normál, už bych to tam posral, se vsadím. Okej, tady šipka úplně jednoduchá. Tak. To je taky jednoduchý. Okej, tak ten konec, to už je chill. A, GG samozřejmě znamená Gamingas, jestli to nevíš. Okej. Tak jdeme si to dát bez checkpointů. A doufejme, že už to dáme třeba na první pokus. Tak chill level. Chill level by se mohli dát na první pokus. A ještě k tomu po practice. Okay. Já jsem si právě uvědomil, že tohle může být chill level, ale jenom já jsem noob. To je možná asi ta největší pravděpodobnost. Už jsem se lekl, že jsem to dofejlil, tak pojď, teďka, už by mohl mít konec, 75%, ach bože, nesmíš to tady dofejlit, no tak, pojď, koule, to zní divně, 94, ten pocit, když se stresuješ, nesmíš se stresovat při geometrii reši, je jasný, že to dofejlíš takhle na konci. GG,
Děkuju ti. A počkej, tam byl coin někde. Si děláš randu. Nemě se to nechce proto znova chodit. Tak jako coin přeskočíme. Musíme nutně dělat. Takže samozřejmě dáme like, byl to moc hezký level. Dal bych tomu tak... pětkovej harder. Tak, počkej, kolik jsme dali? A Visionary. Nový achievement, perfektní. 70 pokusů, tak šestkovej harder. Tak akorát. Dobře, tak co napíšeme na komentář? Za komentář, doufíme, že jsem zase nějaký originálnější. Sice každým dílem jsem méně originální, ale... tak, něco originálního by se mohli vymyslet. Že chill? Ok, to byl další originální coming us. Další originální coming usů v komentář. Dáme submit, nevím proč tady mám celou mokrou myš. Tak chill level, vážně tomu říkáš chill level, když mám celou mokrou myš od potu. Ach bože, jdeme na další level. Ok, a druhý level se jmenuje Mayday, samozřejmě zase od banánového čusíka. Tak jdeme na to. Už se těším. Tak to si ze mě děláš srandu. Měli jsme tady druhý level, první level. Já jsem si říkal, oh, to byl moc hezký level, moc krásný level. Ale tohle, já nevím. Ale počkej, tohle to někud skopírovaný, já si musím čeknout. Ale tohle vážně vypadá nádherně, oh bože. To jsem vážně nečekal, to mě tak překvapilo. Ok. Oh bože, no tak to si ze mě děláš srandu. What? Ok, tohle je úžasný, to je krásný. Oh, tohle to znám, tohle je z toho klipu, to je na tom Fedretovým kanálu. Tohle to je to video u toho Mayday. Ok. Dobře. Pozor, bože, kamikáš, nedofejli to. No to si ze mě děláš srandu. A 68. Ty prostě na to pozadí se furt musím dívat. To je nádhera. Ok, tak teďka pozor. Tak pojď. Pozor, kamikáši. Ok. Lejka. Ach, UFO. Ok, budem si pamatovat. Ach, znova. Tohle je otravný, tahle UFO část. A počkej. Takže tam já asi nemusím klikat. Tam to asi vyskočí za mě, ok. Och bože, tak teďka se nedostanu ani do toho UFO, to je strašný prostě. Ach, 73%, už to bude. Už do konce, prosím. Och bože, tak jsme to dokázali.
perfektní úplně. Dobře, tohle to bylo úžasný, tak samozřejmě dáme like. Dal bych tomu tak takovej zase šestkovej hard, nic extra těžkýho. Ale bylo to teda super úplně, co napíšeme. Dostal jsem takovej mini infarkt. Dobře, ale já teda doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidíme se u další videí. Já se teda omlouvám za ten zvuk, protože nebyl perfektní. Protože to natáčím asi den potom, co jsem natáčel, jakože třeba ten minulý level. Takže už vím, že ten zvuk nebyl nic extra, tak se teda omlouvám. Ale uvidíme se u další videí. A čau. 31 seconds. Auto sequence start.